Samoobslužných prodejen v Česku přibývá, momentálně jich je bezmála 130. Začínají ale lákat taky víc zlodějů. Otevřeno je tam totiž celý den, včetně noci. Zákazníci do obchodu bez prodavače vstoupí pomocí aplikace v mobilním telefonu a zboží pak zaplatí sami u pokladny. Poslední případy zlodějů v takovýchto prodejnách řešili policisti v Hořicích nebo v Bohaňce na Jičínsku. Alkohol a cigarety. Zboží za 4 000, které minulý týden dvojice zlodějů ukradla v samoobslužné prodejně v Hořicích. Zkoušeli takové ty triky, že některé zboží jakoby markovali, ale v tom ho postavili vedle a pak strčili přímo do nákupní tašky. Nakonec ty položky vystornovali a chtěli zaplatit asi 80 korun. Zjistili, že ani na to nemají na kartě a odešli teda absolutně bez placení. Případ šetříme jako přestupek proti majetku, kde pachatelům či pachateli hrozí pokuta ve správním řízení až do výše 50 000 korun. Většina zlodějů podle majitele samoobslužných prodejen chodí do obchodu krást v noci, kdy tady není prodavačka a musí k namarkování i zaplacení zboží použít samoobslužnou pokladnu. Většina lidí si ale neuvědomuje, že pro vstup do obchodu používají aplikaci s bankovní identitou. Podle ní policie snadno zloděje dohledá. Plochu prodejny pak hlídají i kamery. V Hořicích je jich přes 30. Vidíme zákazníka z několika úhlů a pomocí umělé inteligence vlastně dokáže poznat, jestli zákazník dělá něco normálního, anebo řekněme méně normálního. Takže stačí si šáhnout do kapsy pro brýle nebo do tašky a ona už nás upozorní. Za rok provozu hořického obchodu tady svůj nákup nezaplatilo 8 lidí. Někteří z nich ale podle majitele třeba jen zapomněli jednu položku načíst a sami se později přihlásí a částku doplatí. Kateřina Lunerová, Česká televize.